Ahoj všichni, rád vás zase vidím na kanále Oh My Go, i když to tak možná nevypadá, tohle video jsem natáčel někdy po ránu, tak jsem trošku rozespalej. A bude to tentokrát bonusové video, zase hraní na Foxu trošičku jinak, díky příspěvku Jakuba. A jak vidíte, na začátku jsem měl problém s tím rozjet Fox, neustále se mě updateoval. Tak aspoň se můžete inspirovat a podívat se na nějaký dobrý StarCraft, případně tady tohohle borce taky doporučuju, ten dává takové vychytávky v kuchyni. Jako třeba naplňovač banánu Nutellou a tak dále. No, to je fuk. Po restartování počítače se mě to už rozjelo. Moje nálada, koukám, se moc nezlepšila. Ale to neodebere nic na odhodlání. Soupeř chce hrát jenom 15 vteřin na tah. A jak si říkám, dobrý, můžem to zkusit. Při nejhorším to video prostě nepoužiju. A jdeme hrát. Koukám, že soupeř není úplnej slabčák. 13 výher, 7 proher na 8. danu. To je lepší, než se daří nám většinou. A taky se zrovna ten osmej dan dostal, takže možná to je potenciální budoucí devátý dan. Teďka docela se snažím naučit nějaký fuseky. A tady tohle jsem hrál proti Tomášovi Grosserovi. A přesně tady tuhle variantu, tak jsem si říkal, že tady můžu prohloubit moje znalosti. Všechno jde podle plánu, tady se dostávám k tomu střihu. A tady se zamýšlím, jestli náhodou nezahraju tenhle push, protože to je tah, který jsem teďka viděl ve videu od Katalina Taranu, co doporučoval Michal Němčok. Konkrétně ta varianta je, že černý tady pushne, bílý se tohle vymění, natáhne se, černý znovu pushne a pak jde takhle agresivně chytnout tady ty bílé kameny. Já jsem to nikdy neměl moc rád, protože mě tenhle blok přišel velký, ale ukazuje se, že bílej tady má ještě silnější tah, že to může zahrát takhle po téhle výměně. A teďka bude vesele hrát tenuky a černej by mohl být tady spokojený, jenomže jednoho dne tady má bílej docela otravný kejmu a hane. Což tady buď chytá ty kameny, když by to hrál ten černej nějak blbě, a nebo když zahraje správně sem, tak je tady nějaký ko. No, takže aj přesto, že jsem tuhle variantu trošku zdal, tak jsem si nakonec řekl, že to vlastně nechci řešit a zahrál jsem tady to moje standardní natažení. Bohužel mě tady soupeř netka trošičku nachytal tím, že zahrál tady tohle kosumi a ne tu kejmu, kterou tak dobře neznám, a navíc na rozdíl od Tomáše, který ten další tak hrál sem a ty kameny obětoval, tak tady teďka zahajuje ten bílej boj, který neznám. Tak aspoň se něco naučíme. Tady tohle vypadá, že jo, docela přirozeně jít tady takhle ven. Bílej dává kosumi, černej teďka váha, jestli se má jenom vrátit, nebo jestli tady může přidat ten tah a bojí se, co bude dělat, když by potom puši zahrál bílej tady tenhle vital point. Ty varianty, co jsem se snažil číst, je, jestli na tady tohle můžu například zahrát jenom kejmu ven a ty kameny obětovat nějakým takovýmhle způsobem, například. A říkal jsem si, tyjo, takovýhle joseky jsem nikdy neviděl, ale asi to nebude nějak hrozně špatné a doopravdy by to bylo hratelný. Nebo například jsem ještě zvažoval, že bych se tady teda stáhnul. Takže si to takhle zhorším ten tvar a potom si tu přidám nějakým způsobem svobody a zahájím tady tenhle boj, kterým nejspíš ožiju tady a bílej ožije tady napravo. Zase ty varianty vypadaly relativně, že to můžu ustát. Tak jsem se rozhodl zahrát ten push a přidat si svobodu nakonec. Samozřejmě tady tohle tesuji za bílýho tady je. Když tam teda ten bílej zahraje a černej by se to snažil takhle střihnout, tak si dokážete představit, že bílý to blokne, černý dá atari, bílý dá atari, černý to vezme a bílý se bere tyhle dva kameny. Takže tenhle kámen v zásadě ožívá tady tuhle bílou. Takže on ten bílej není až pod takovým tlakem. Možná by býval byl pod větším tlakem, kdybych tady tenhle kámen zahrál sem. Což je taky varianta toho joseky, ale moc ji neumím. Každopádně teďka jsem si říkal, že si tady přidám ten tvar. A tak trošku mě zajímalo, co ten bílej udělá a docela bez přemýšlení zahrál tohle vklínění. A tady má černej další rozhodnutí, který není úplně jednoduchý. A to je, může dát nebo má dát tohle atari, a nebo ne. A můžeme na to mrknout.
Samozřejmě protlačit tuhle výměnu vypadá šťavnatě za toho černýho. Ale takhle by se to neodehrálo. On ten bílej má tady tohle tesuji, po kterém ten kámen nemůžu vybrat, protože mě tu sknedlíkuje a můžeme se jít klouzat. A proto by ten černý musel hrát sem, bílej to vybere, černý tady takhle ožije a sekvence dopadne takto. No a tohle jsem si nebyl jistý, jak vyhodnotit, jestli je to dobrý za toho černýho. Přišlo mě to takový spíš jako divný, ale zase je pravda, že má černý senté, tak to asi nemůže být špatně. Moc, minimálně. V kategorii je to tuším o bod lepší pro toho bílýho, takže tohle šlo hrát, ale mně přišlo, že ten můj soupeř tak rychle zahrál tady to vklínění, že to je jeho plán a proto jsem se tady jenom spojil, což je ještě lepší tah. Bílý zahrál to tesuji a teď bohužel přijde velká chyba od nás, protože si neuvědomíme jednu myšlenku důležitou. Já jsem to zahrál tak, jak jsem to měl celou dobu v plánu. Zahrál jsem to takhle zvenku. Věděl jsem, že tu budu mít nějaký problematický střih, ale věřil jsem, že přes tady tento elegantní píp nějakým způsobem to bílého rozšíření tady dokážu udržet. A taky vidím teďka ve videu, že jsem tenhle tak zahrál opravdu rychle a mohl jsem se předtím aspoň trošku zamyslet. Spočívá to v tom, že teďka měl černý jedinečnou možnost zahrát tohle atari. Když by se totiž bílý spojil, tak černý může zahrát sem a tím znemožnil bílému zahrát tady ten nepříjemný tah, který jsme říkali. Že bílej by se tady spojil, černý by se spojil a tady tohle semiaji vyhrává černý. Takže je to katastrofa za toho bílého. A proto se na to atari teda ten bílý nemůže spojit tady, ale spojí se například tady. Ale potom má černý možnost vybrat tenhle kámen, což dost komplikuje bílýmu život tady, že jo. Něco takového, vidíte, že ta skupina není úplně živá teďka. Že bílej by nejspíš tady ani neodpovídal a šel to tu stříhat a byl by z toho nějaký crazy boy, který může údajně dopadnout vyrovnaně. Příklad nějaké vyrovnané varianty je, že to tady bílej vezme, černý hraje tvar, bílý se stará o skupinu a černý dojede ten roh. Asi plus minus vyrovnaný. Problém mojí varianty, co jsem zahrál v partii, je ten, že po pár tazích, když mě tady ten bílej teďka střihne, tak není úplně jednoduchý to tu vyřešit. Já jsem žil v domnění, že tady ten můj tvar je tak pěkný, že to všechno nějak ustojím, ale najednou si tady můžete všimnout slabinu v mém tvaru. Že já jsem čekal, že teďka to tady ten bílej bude nějak muset odpovědět, ale on nemusí. A tady tenhle můj klíčový tah, který měl chytit ty dva kameny, nefunguje, protože bílej může dát tohle atari, potom, že jo, tady atari a potom mě takhle chytit. Takže to je trošičku nepříjemný, ale stále věřím tomu mému tvaru a nemyslím si, že mě nějak výrazně prohrává. Ale celá ta sekvence je jedna z takových pofidernějších, to ne, že ne. Teď tady dělám bambus, že jo, abych si posílil ten tvar. A v zápětí budu tady to bílýho stříhat tady, na tomhle bodu. A nějakým způsobem vyřeším tuhle skupinu a tady ty borce plánuju teďka obětovat. Říkám si, že obětovat je mi nemusí tolik vadit, bílej už tady má to ponuky vlastně. A když třeba skončím tady té sekvenci v tempu, nebo je obětuju nějak dobře, že to nakonec není ani tolik bodů. Můj soupeř zatím hraje v zásadě bezchybně. Tady tahle geta je dobrý tah, já to nemůžu jít střihnout, protože na to nemám dost svobod tady s těmahle kamenama. Takže tu hraju takový jednoduchý, lehký skok. Je to v podstatě otázka, tady ta kejma, že se ptám kamaráde, jakým způsobem vlastně budeš chytat tyhle kameny. Půjdeš za to napřímo nebo jako z větší dálky? Je to správný tah za toho černého se tady zeptat. Vypadá to zase jako vital point. Teď to není úplně jasný, co mám dělat. Počítám, jestli náhodou třeba tohle spojení se spojením tady potom s tímhle atari něco nemůže udělat. Nebo jestli se mám radši spíš tady ohnout nebo natáhnout.
No, chtělo by na to použít skoro rozpočítadlo. Myslím, že jsem docela vyeliminoval, že hrát sem a jenom se takhle stěžknout by nikam nevedlo. To by mě ten bílej stlačil tady na té pravé straně. Tahle skupina je v pohodě, tahle je vlastně taky v pohodě a jenom bych si to udělal přítěž. Chvilku tady ještě počítám nějaký blbosti. Jak jsem říkal, sobota ráno, v pátek chodíme na pivo po fotbale s klukama. Chvilku mě to hold trvá se dostat do rytmu. Nakonec ale se rozhodnu pro to rozumný a jenom se tady natáhnu. Vlastně tenhle tah vyprovokoval to, že mě tady ten bílej posílil a že ho zabezpečí tady tu skupinu. Myslím si, že bílej není v podstatě rád, že ten tah dělá. Byl by radši, kdyby mohl to vzít nějak rovnou efektivně. A soupeř mě tu teďka takhle bere. Teď zahrát tohle natažení určitě zase další dobrá otázka. Bude mě ten bílej brát odsud, nebo takhle nějak z vrchu agresivněji? Jinak jsem teďka vypnul zvuk toho videa, tento odpočítání, tak doufám, že to nevadí. To když tak napište, jestli chcete spíš slyšet taky v tom videu, jak se mě odpočítá ten čas, mě to trošičku rušilo. No, každopádně on mě tu odstřihne a v tuhle chvíli prohrává černý podle Katago o 5 bodů zhruba. A měl zahrát jenom tenuky a nechat si tady ty adži otevřené, že někdy budu chtít hrát sem, někdy tady a nedotýkat se toho. Vlastně za toho bílýho by bylo hrozně pomalý do téhle zóny pokračovat. Ale jak mě znáte, já rád dělám zdi a tady jsem viděl takovou pěknou možnost, že se můžu teďka tady takhle ohnout a potom zahrát tady tenhle klemp a vlastně udělat tady takovou zeď, což mě přišlo, že vypadá dost pěkně. A ani jsem si nebyl jistý, jak je to moc špatný, ale asi jsem tu přišel o nějaký adži a bílý potom vedl skoro o 10 bodů. Jo, tady jsem si nějak miskliknul, to mě nechápu, proč mě to otevřelo tu partii. Ale stihli jsme se vrátit, v pohodě a blokuju to tady. Jako problém je, že jsem skončil v gote. Jo, jinak taky u partie jím zelí kyselí, protože jsme neměli nic jiného v ledničce. Takže taková zajímavá snídaně, dejme tomu. Ale ono to zase ten váš mozek trošičku probudí. Něco jako si citron nakapat na hlavu. Teďka jsem byl spokojený, že bílej tady skočil a já jsem ho mohl sevřít. A vlastně využívám té mojí zdi. A cítím se i docela dobře v téhle hře. Mám to bloknout zvenku nebo zevnitř. Tady v téhle variantě je dobrý si zapamatovat, že když by se vám podařilo soupeře dostat do tady tohohle joseky, kdy tu jenom ožije, což dřív bylo považovaný joseky, tak bývá dost velká chyba v tady téhle době. A ještě když teďka udělal tuhle výměnu, tak je to určitě katastrofa za něj a partie by se tím skoro vyrovnala. Jenomže, že jo, on potvora by nehrál tady tuhle variantu, místo toho jsem čekal, že by mě tu střihl a pokusil se nějak efektivně obětovat ty kameny. Jsem si nebyl úplně jistý, jak to budu řešit a proto jsem zahrál takto. A říkal jsem si, že něco takového prostě bude tuhej boj, ale že budu mít šanci. On ale zahrál tohle Hane, jak uvidíte. A de facto jsme se dostali do stejné varianty, kterou jsem tady takhle čekal. Nakonec jsem se rozhodl pro tohle natažení, protože mně přišlo, že samozřejmě, kdybych tenhle černý zahrál sem, tak nemůže ten bílej ožít v rohu, ale zase by mě tam mohlo být skvíznout. Navíc tady ožít takhle v rohu mně nepřišlo nějak moc zajímavý pro toho soupeře, protože tím, že mu tady můžu udělat tohle falešný oko, tak ho tam tak jako pěkně skvíznu. On ještě musí udělat tady tuhle výměnu, já to tu bloknu. A užil s opravdu málo bodama, ale údajně to byla nejlepší varianta, co ten soupeř mohl udělat. A ten důvod, proč to je dobrý, i když zase tahle výměna vypadá strašně, je to, že časem, nebo i teď, nějaký push tady v téhle podobě je hrozně velký adži, že jo, že tady může pak sem a celýho mě tu zabíjet. Já se tady nechci jenom podpojovat, to by bylo málo bodů. A navíc tady tímhle blokem by se tu mohl propojit a zredukovat mě to celý tak esteticky, proto ho jdu dělit. Ale jeho další skok
tady tohle dělení, že jsi tu připravil a zahraje sem, opravdu hrozí tím, že mě chytne tady tyhle kameny. A začíná moje utrpení. Nebo pokračuje. I když, jako když se podíváte na ty tvary, tak krom tady toho pravého horního rohu, tak má černý všude dobré tvary. Myslím si, že si tady věřím ještě furt. Bílej to blokuje, já se spojuju a on to jde tady rovnou takhle oddělit. Což je věc, kterou jsme počítali a můžeme, nebo máme možnost dát tohle Atari a hrát ko o to, že se tu podpojíme. Máme jednu hrozbu v podobě tady tohohle pípu, ale nebude to úplně nejjednodušší záležitost. No a vzhledem k tomu, že tady počítám docela dlouho, tak si po nějaké době uvědomím, ty brďo, neměl bys mít jenom 15 vteřin na tah, co se to děje? A koukám, že mám 33 vteřin, takže víc než 15, a už tak dobrou minutu přemýšlím, že jo? Tak uvažuju, jestli mi soupeř přidal čas nějakým způsobem, nebo co to znamená. Já myslím, že ti pozornější z vás si toho už všimli. Hraje se totiž tady tahle hra s Fischerovým biojomy. Možná nějaká novinka na Foxu, já jsem nevěděl, že to jde nastavit. Musíme si zapamatovat tady tenhle charakter a hrát dál s Fischerovým časem, protože to je fakt nejlepší časový nastavení, alespoň pro mě. No nakonec teda hraju tohle dvojité Hane, které vede k Keko. On mě střihne, já to vybírám. On mi tady hrozí tím Atari. A já tak trošku zvažuju, jestli mám hrozit dál a bojovat. Ale potom jsem si řekl, že vlastně ten bílej bude mít ještě víc těch hrozeb. Například kolem tady tohohle tahu, který mi nejsou vůbec sympatický. A proto jsem se toko rozhodl rovnou ukončit a vybrat tady ten kámen a nechal jsem se tam bílýho propojit. Já vím, že to vypadá tragicky na první pohled, ale já jsem zase nebyl nespokojený, protože jsem vyřešil tu slabinu tím, že mi umřela. Ale získal jsem tady tuhle sílu v tempu, další tah, a ten bílej toho konec konců na gobanu nemá tolik a opravdu černej teďka stahuje. Možná tady tohle natažení za mě bylo trošičku měkký a mohl jsem rovnou skočit na Sansan. To je tah, který mě probleskl v hlavě, zahrát jsem a nakonec jsem ho nějak zahodil, ale teď to vypadá tak jako jasně jako nejlepší tah přece. Protože co na to ten bílej reálně bude dělat? Tak dávají smysl asi dva tahy, jako buď hrát odsud nebo odsud. Když zahraje sem, tak se tu podpojím, když zahraje tady, tak jsem mu vyžral fakt hodně bodů. On je tady sice silnej, vedle toho mého dvojitého ponuky, ale ta jeho síla nic nedělá, právě protože tu mám to ponuky. Naopak, stále tady ta jeho síla není živá, že jo? Třeba někdy budu moct zahrát tohle natažení. Nebo i když zahraju tohle, ještě to prostě není 100% živý a těch bodů odpadlo hodně. Stejně tak, když zahraj sem, tak můžu zahrát tady a prostě ožít tom v tom rohu. A ejhle, tady tyhle schody tomu černému fungujou. Takže takhle ten bílej nemůže vůbec hrát. A neměl by to snadný. Takže tohle by byla opravdu silná varianta, ale já jsem byl spokojený s tou mojí hrou a tak jsem zahrál takovej podhodovej tah. A to je velká chyba, a i když si myslíte, že se vám situace zlepšila, potřeba hrát stále naplno. A já jsem se tam teda natáhnul a bílej se tady ještě ohnul, já jsem se posílil a dostávám se k dalšímu velkému tahu. A teď pomalinku začínám přemýšlet nad tím, jak se uchopit tady této partie. Například jednoho dne tady tenhle střih může být pěkně velký tah. A to je ten důvod, proč jsem se rozhodl tady zahrát tenhle shoulder hit. Protože to právě buduje tady tuhle centrálu, nebo to minimálně připravuje. Zároveň, když by se tady ten bílej teďka spojil, tak zahrát tenhle blok je, myslím, taky dost velký. A bude to těsná partie v koncovce. Bílý ale hraje dál tady tu svoji krtečkovskou variantu a ohýbá se tady na té první, druhé lince. Je to sice velký tah,
A nakonec to tady nechává dost velké adži v koncovce, v podobě tohohle klempu a i tohohle klempu. Ale my získáváme tempo, abychom to tady šli střihnout. Tady váhám, jestli to mám střihnout odsud nebo odsud. Tady bych to vypadá jako špatný tvar. Ukážu vám varianty, nad kterýma jsem přemýšlel. V zásadě šlo o něco jako, že bych zahrál tady a tady a potom vjel ven. A tohle mě dává možnost získat víc bodů v téhle oblasti a hrál bych takhle, kdybych byl v takzvaném desperado módu. Jakože už bych nevěřil, že můžu normálně vyhrát a zkusil bych prostě něco křečovitýho. Ale je tady celá řada problémů, jako například tenhle, který nevím, jestli vyřeším, tak jsem to jenom tak zběžně čekoval. Přišlo mně, že nejsem v desperado módu a že tak hrát nemusím a proto jsem zahrál tady tenhle korektní střih. Bílej zahrál tady tuhle koncovku a já si to teďka chci v tempu posílit tenhle tvar, abych mohl začít budovat ten střed nějak elegantně. Bílej se natahuje. A já hraju tady tenhle střih. To je myšlenka, že teďka budu mít spíš v tempu někdy tady tenhle blok. Ne, ale asi úplně hnedka. Prostě jsem jenom chtěl zjistit, jestli dá to a tady odsud nebo odsud. Možná mě to za stolik nepomohlo. Navíc spoiler alert, v partii nám to uteče, že jo? Dostane se tam bílej. Ale to nevadí. No a takhle pěkně si zavírám to moje. A teďka schválně pojďme se na to podívat, jak si stojíme bodově v tady tuhle chvíli. No bílej má něco jako 70 pevných bodů. A když odhadneme to území černýho, řekněme, že bych udělal tady tuhle krabičku, tak to je 36, tady možná skoro 10, tady možná něco jako 10, trošku víc, tady trošku míň, 56 a tady taky něco takového, 66. Já jsem si myslel, že je to těsná hra. A spíš aj jsem pomalu začínal doufat ve výhru. Co je ale pravda, je, že bílej tady má hodně koncovek připravených, který tak trpělivě hrál, a zároveň černý tady má ještě nějaké adži. Tak bude to hodně o tom ta partie, jestli to ten bílej využije. No, už mě tady klempuje, ale my trpělivě rozdělujeme. A docela se těším, že bych se mohl dostat k nějakému tahu tady nebo tady, když tam teďka utratí tempo bílej. Ale on mě tady pípá. A to působí jako trošičku bolestivá věc. Protože když bych se na tady ten píp jenom spojil, a on pak má třeba tohle proti a tady, tady píp, taky mě to může střihnout a tihle nejsou úplně živí, kvůli nějakému vital pointu tu. Tak se to ne úplně jednoduše řeší. Já tady ale nacházím tah, který si myslím, že funguje dobře, v podobě tohle skoku, který jsem stejně chtěl hrát. A vyústí v to, že toho bílého jakž takž skvíznu. Ale můžu vám říct dopředu, že tam budu mít v tom tvaru slabinu a můžete se zamyslet, jestli ji uvidíte. A jdu ho tady skvíznout. Jenomže problém je, že z toho bílý vyšel v tempu a může pokračovat dál v jeho koncovkových manévrech. Aha, tady tenhle push musíme bloknout, ale samozřejmě to znamená, že najednou tenhle klem se taky budeme muset spojit, takže území se nám trošičku zmenšuje. On ještě hraje tady takhle výukově, že to blokuje, to samozřejmě bylo hodně velké a černý to měl v tempu. Možná jsem k tomu měl víc spěchat. Tady teď přemýšlím, jestli to bloknout odsud nebo odsud. Ale když bych zahrál tady tu kejmu, tak to sice vypadá, že možná udělám víc bodů. Ale ten tvar tam je dost problematický. Po tady tomhle vital pointu a něčem takovým se tu budu muset spojit. Kdo ví, jestli to nebude moc nakombinovat ještě nějak chytřeji. Že jsem se rozhodl zahrát ten korektní tvar, což bylo správně. No a možná pro vás může být teďka zajímavý sledovat kameru, abyste viděli můj výraz překvapení po dalším tahu bílého hráče, který nachází velice dobré atary,
které mi dělá veliké pretvarové problémy tady v té středové oblasti. Ano, tady tyhle kejmy tu byly celou dobu takové křehké vedle té bílé síly. To jsme cítili. A tohle Atari je skvělá metoda, jak je využít. Že když se jenom spojím a vezmu to, bloknu to takhle, tak tohle vklínění je dost nepříjemný. Protože tady jsou různé skvízy, jak vidíte. A tyhle přiložení, které nemůžu najednou moc dobře stříhat. A ten bílej se dokáže prostě probourat do té mojí zóny. A další věc, kterou můžeme obdivovat, je jak to zahraje bílej dobře s tím pořadím tahů. On by teď mohl začít tady tím střihem, jak jsem vám ukazoval v té variantě, a pak hrát sem. Ale tím by si ubral svobodu tady těmto kamenům a i když by se tu přák pak dostal, tak bych mohl získat body za to, že je chytnu. Proto hraje tady tohle vklínění, aniž by ubíral si tu svobodu. Že to je zkušený tah. Já se tady trápím, jak to vyřešit. Není to snadný. Musím prostě akceptovat, že se mě tady ten bílej probourá. Hraju tady tenhle blok. A opět bílý nedělá tuto výměnu. Nechává si tu svobodu. A hraje rovnou sem. Že krásný tah, na který já se musím posílit tady tenhle tvar, právě kvůli tomu, jak mě tu sknedlíkoval a pak by mě sebral, když už tady má ten kámen. A ano, dalším tahem to tu můžu dobrat, ale je to pomalý, no, trvá to prostě dlouho. Ještě ke všemu, teď se tady takhle ten bílej pěkně ohýbá. Já se stahuju a on se tam pokryje a upevňuje to jeho vedení. Černý ještě v zoufalství zkusil udělat poslední útok a mířil jsem na tady tenhle střih samozřejmě. Že ho buď střihnu tady zleva nebo zprava, ale soupeř měl opět všechno podchycený. Po tady tomhle puši je dost těžké za toho černého zahrát tady ten střih, protože tady po těch puších zase začíná hořet ta spodní strana dost výrazně. Takže jsem musel začít bránit tohle území zase, ale bílej získal tohle v tempu, vlastně ten pokus o to odstřihnutí mi nevyšel. Získává i tady tuhle koncovku, ten člověk získá fakt úplně všechno. Potom tady tohle, dostal se první k sebrání tady těch dvou, to je taky velký. A aby toho nebylo málo, ještě mě tady přikládá a jde mě tu zničit ještě víc toho mého území. Nakonec mě z toho středu fakt moc nezbylo. Proto kuráží dopředu, zkouším poslední pokus to tady jít rozstříhat, ale soupeř opět hraje tady tohle Tesuji, po které mě chytá tady tohle moje Elko a po pár tazích jsme byli nuceni rezignovat. No, došlo teda ke vzdání. Spokojenost úplně není. Já jsem z té partie měl relativně dobrý pocit ještě. Přišlo mně, že to bylo těsnější, než to bylo. Doopravdy po tom prvním čoseky, kdy jsem prohrával kolem těch 10 bodů, tak už se to jenom na chvilku přiblížilo, když jsem mohl zahrát tu invazi vlevo nahoře na ten Sansan. Ale jinak jsem prohrával pořád spíš o těch 10 až 15 bodů, dejme tomu. Musím říct, že fakt soupeř hrál pěkně. Nemůžu mu nic vyčítat, všechno dobře využil, jak to tady ožil, jak to tady vyřešil to Joseki a jak trpělivě redukoval to Mujo a připravoval si ty Aji. Myslím, že to byla docela pěkná hra. Naschvál jsem vybral nějakou, kde prohraju, abyste neměli garantovaný, že vždycky, když vybírám svoji vlastní hru, že je to vítězství a bylo to pro vás větší drama to sledovat do budoucna. Doufám, že se vám video líbilo a někdy brzo zase na viděnou. Čau.